Dobrovolní hasiči z Obrnice na Mostecku mají důvod k velké oslavě. Obec Obrnice dnes slaví 130. výročí založení sboru dobrovolných hasičů. Vážená paní starostko, 9. profesionální propagační jízda Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska přijela do vaší obce kvůli vašim výročí. Hášení podává velitel jízdy Herbert Barták. Tak dneska je druhý den 9. propagační jízdy Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska, která se jede z Karlovarského kraje přes Ústecký kraj a bude končit 10. června na hasičských slavnostech v Litoměřicích. Jestli dovolíte, tak já bych na památku vaší návštěvy v naší obci si dovolila připnout na tuto slavnostní vlajku i památku na obec Obrnice. Každý den ujedeme přes 100 kilometrů. Včera jsme jeli nádhernýma Krušnýma horama, dneska pojedeme údolím Bíliny až do Libochovic, odkud je tato Laurinka z roku 1928. Obec Obrnice podporuje maximálně naše hasiče. Máme zájem, aby byli velmi dobře technicky vybaveni. Obec zakoupila novou automobilovou stříkačku. Podílejí na společenském, kulturním, sportovním životě. Jsou připraveni kdykoliv pomoci i okolním obcím, se kterými máme smlouvy na poskytnutí pomoci naší dobrovolné jednotky. Hasiči se tady starají velmi dobře o svůj areál, mají opravenou hasičárnu. A co je důležité, hlavně se starají o novou generaci mladých hasičů. Tady patří poděkování paní Lucii Cabové, která se stará o dětičky od 4 až do 15 let. Tyto děti se zúčastňují celé řady soutěží a přinášejí poháry, ceny a opravdu si myslím, že tady roste nová generace dobrovolných hasičů a obec je i nadále bude podporovat z rozpočtu obce. Přesto i hasiči se snaží sami vydělávat si nějakou tu korunku a proto se spolu podílí na organizaci obrnických slavností, při pořádání jiných akcí, kde mohou přispět a kde tedy mohou si i něco přivydělat. Pro Události 112 Honza Vraný, Obrnice.